kapitola sčítání 9+, plus, odčítání 11-, minus, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte a napište odpovědi. Potřebné údaje vyhledejte na obrázku. To asi tady budeme vyhledávat potřebné údaje. No tak se hned pustíme do slovní úlohy A přečteme. Okolik centimetrů c, žádné Cm. Tu zkrátku čteme centimetry. Centimetrů je zelená čára delší než modrá čára. Mhm. Tak, jdeme zjišťovat. Zelená čára, tak ta je tady. Od nuly až do konce končí u jedenáctky. 11. Ale čeho? Centimetru. Zapíši s kratkou CM. Takže zelená je dlouhá 11 cm. Modrá čára. To máme tady od nuly až sem a tady je 9. Takže zapíši, že ta je dlouhá 9 cm. No a jak já zjistím, okolik je ta zelená delší než ta modrá. No tady o to. To je jako kdybych od té zelené tu modrou odstřihnul a už to zjistím. Takže z té zelené 11 cm odstřihnu minus tu kratší 9 cm a to se rovná tyhle ty 2, 2 cm. 11 minus 9 rovná se 2, ale my musíme počítat 11 cm minus 9 cm rovná se 2 cm. Tak napíšeme odpověď. O kolik centimetrů je zelená čára delší než modrá čára? Tak, zelená čára je o 2 cm delší. Tak začneme psát odpověď. Je to věta. Na začátku velké písmeno. Zelená z. Z. Ze, le na na čára čára teď bych měl tam cara ale č čára je nezapomenu tečku o dva centimetry napíši s kratkou cm je o dva centimetry co delší Del ší, je to měkká souhláska. Del tečka. Výborně, než modrá, no tak to se mi sem už nevejde. Tak, budeme pokračovat další slovní úlohou, ale já si to tady trošku progumuji, abych obrázek mohl použít i ve slovní úloze B. Čteme. Okolik centimetrů je červená čára kratší než zelená čára. Jdu zjišťovat potřebné údaje. Zelená čára, tak to už se mi používal předtím, 11 cm. 11 cm. Červená čára, ta je tady. Takže to je od nuly ke trojce. Takže to jsou 3 cm. 3 cm. A já mám zjistit, o kolik je tahle ta kratší o tuhle délku. A jak ji zjistím? Než ta zelená. Čili zase z té zelené ustřihnu tu část, která odpovídá červené čáře a zjistím ten rozdíl, o kolik je teda ta červená kratší. Takže z té dlouhé ustřihnu tu kratší. Tak 11 cm minus 3 cm, 11 minus 3, to se rovná 8. Je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je to tak. Ale ne, je, obyčejných 8 je to 8 cm. Tak a nyní odpověď. O kolik centimetrů je červená čára kratší než zelená? červená čára je o 8 cm kratší. To tam napíšu. Červená zase. Začátek věty, velké písmeno. Červená čer v na červená č červená. červená čára čára je Osm cm, zase s kratkou, kratší. K, R, A, T, Š a zase měkké I. I tady ještě měkká souhláska. Kratší. Tečku na konci věty. Huh, dvě jsme dali a to třetí C, to musíte už udělat sami.